You'd like to hear a new story? Oh, very well, where shall we begin? Nebýt Barda v hlavní roli, bylo by Bard's Tale jen obyčejným akčním RPG. Jenže potulní pěvci jsou jak známo cházka proradná, která uznává jen hodnoty jako peníze, alkohol a vnadné děvy, tudíž nečekejte hru, v níž budete po tisící obdarovávat chudáky a jako rytíř v naleštěném brnění bojovat pro dobro druhých. Tohle je RPG na ruby, které si utahuje snad ze všech známých klišé her na hrdiny. Že je hra vtipem doslova prošpikovaná, se přesvědčíte hned na začátku, kdy máte provést deratizaci sklepení místní putiky. Hlej ji potvůrku, krysu jednu zákeřnou. Tak a úkol je splněn. Vzdejte hold Bardovi, jenž odvážně se vydal do sklepení a učinil jej opět bezpečný. Nebo ne? Mezi jednotlivými lokacemi se pohybujete na globální mapě zamořené všelijakou havětí. Střetům se dá vyhnout, ale když se to nepovede, respektive vyhnout se jim ani nechcete, protože Bard ve vašem podání není žádný zbabělec, je třeba pobít předem daný počet potvor a teprve pak můžete pokračovat dál. Říká se, že hudba léčí, tady zabíjí. Jako pravý umělec sbíráte na svých toulkách zvláštní písně, které mají tu příjemnou vlastnost, že dokáží zhmotňovat užitečná individua ochotná vám pomoct. S krysou po boku to daleko nedotáhnete, ale třeba tenhle pavouk se svými paralyzujícími výboji je už docela vítaným společníkem, nemluvě o fešné ženské s rychlopalnou kuší. Jiní soudruzi se pro přímý boj hodí méně, ale zase vám poskytnou potřebnou péči v podobě ozdravných kouzel, anebo vám alespoň posvítí na cestu v temných zákoutích. Jejich chování můžete lehce usměrňovat čtveřicí základních povelů. Mohou vás sledovat nebo zůstat stát, mohou útočit nebo udržovat bezpečnou vzdálenost. Na závěr pro vás máme důkaz, že fenomén karaoke nezná hranic. The Bard's Tale je parodií na akční RPG, avšak parodií v tom nejlepším slova smyslu. Autoři si dělají legrace snad úplně ze všeho a umíte-li dobře anglicky, budete se královsky bavit. Je tu sice pár vad, jako málo nápaditá náplň jednotlivých úkolů, nemožnost libovolného ukládání pozic, velká míra zjednodušení, ať už jde o vývoj postavy nebo neexistenci inventáře, ale ty autorům s klidem odpustíme.